Mnoho úhelníky, cvičení dvě, přečteme si zadání. Podle zadání je rýsujte do sešitu nebo na tečkovaný papír. Co máme rýsovat? Narýsujte libovolný čtyřúhelník a pětiúhelník. Tak pozor, čtyřúhelník, tady slyším číslici čtyři, pěti, tady slyším pět. Čtyř úhelník, čtyři úhly, mnohoúhelník, který má čtyři úhly má i čtyři strany, pěti úhelník, který má pět úhlů má i pět stran. Takže se dám, protože mohou být libovolné do rýsování. Ale vy budete používat pravítko a budete rýsovat podle pravítka pěkně ostře ořezanou tuškou. Ale já se omlouvám, já si dovolím použít techniku. A trošku si to zjednoduším, aby mě to šlo rychleji. Čtyřúhelník. Jedna strana, druhá strana, třetí strana. A mnohoúhelník je uzavřená lomená čára, čili takhle by to nebyl mnohoúhelník. Já to musím uzavřít. Jeden, dva, tři, čtyři úhly, jeden, dva, tři, čtyři strany. Já mám čtyřúhelník. Jedeme na pěti uhelník. Jeden. Druhá strana. Třetí strana. Čtvrtá strana. A teďka pozor. Pátou stranou to musíme uzavřít. Takhle, kdybych to nechal, tak bych potom narýsoval šestiúhelník, kdybych to uzavřel. Pátá strana to uzavře. Přepočítám 1, 2, 3, 4, 5 úhlů. 1, 2, Tři, čtyři, pět stran. Jdu pokračovat dál. Dv, narýsujte dva různé trojúhelníky. Tak to bude jednoduché. No ale když různé, tak v čem by se měly lišit? Měly by se možná lišit v délce stran a ve velikosti úhlů. Tak ano, tak jeden udělám takový, že tady bude pravý úhel. Tak. To je trojúhelník tři úhly, tři strany. No a druhý udělám opravdu velikánský. Tak, tady ten pravý úhel. Není nikde. Tak, jsou různé. Jsou různé, jsou to trojuhelníky. I tento má tři úhly a tři strany. Poslední, narýsujte libovolný šestiúhelník. Takže tady si musím dát hodně pozor na to počítání. Jedna strana, druhá strana, třetí strana, čtvrtá strana, pátá strana a teď pozor, šestou stranou uzavřu. Přepočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6 úhlů. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stran. Mám narýsovaný šestiúhelník. Takže při tom rýsování Vždycky pozorně čtete, abyste tady objevili číslo, které vám udá, kolik úhlů a kolik stran. No a pozor, vždycky ta poslední strana ten úhelník uzavírá, protože mnohoúhelník je uzavřená lomená čára. Tak se dejte do toho.